Are you ready for the show? We got a room for me. Byla by menší. To vidět. Here it comes. Jo. Co děláš, kočka? To. Ty vole, tady to klepe, ale dobrý. Voda. Teď ne. No. To mi vedro. Ty pičo. Počkejte. Je to dobrý nebo to není? Jako dá se? Nedá. Jo, dá. Teď, ty píčo. To je méně než nukleár, jo? Méně než nukleár, no to jo, to určitě. Ty píčo. Ty když jsi viděl. Cože? Když jsi viděl. Ještě to pálíš. No. Ty vole. Míško. No teď je to peklo. Ani ne tak držka, ale to, co se děje tady dole. Máš mi kapesník. Počkej. Má vibruju. A jak bys to popsal teda, nevím. Brním, má brním. No. Už to přestává. Ne. Ještě tady ten mlíko, ty. To je jediný povolený cheating. Mlíko. Ty vole. Brní držka, fakt. Tady úplně. To bylo ale zvlášť dostatečně, teda. To, ale ten stav potom je horší. A počkej, bolí tě vydechovat třeba nebo něco? No, akorát v krku, ale... Já nevím, jestli se mi potí oči nebo čelo, ty. Hlavně mi strašně vybrá držka. Úplně mi vybrou rty. Počkej, tak už se... Ano, teď už začal. A počkej, už se to snižuje, už se nepálí tolik. Ne, to je horší. Jo. No. Ne. Jo. Ne. Jo, hlavně ta pusa úplně vybruje. No. Tady to omysk. Omdlím. No. Ty vole. Počkej, tak popiš své zážitky, jak to jako probíhalo. Ze začátku nic. Pak najednou začalo... Teď při vydechování to pálí. Jo. No ale... Pálí tě úplně na tady. A úplně extrémně. A samo od sebe ti tečou slzy, potíš se. Klasika, prostě chill. No a úplně silně ti vybrou... Mě teda vybrou rty. A úplně těžce. Tak. A jo, jako za začátku je fakt sladká, jako a prostě má jak paprika, ale to, co to dělá potom, to je neskutečný. OK, takže Vojta pokořil habanero a další level bude Naga Jolokia.